Dobrý den, my jsme hrozně rádi, že jste se tady sešli v takhle hojném počtu. Již minulou středu jsme se sešli, abychom vyjádřili solidaritu s Rožavou, která byla ten týden napadena Tureckem a jim podporovanými džihadistickými a žoldnéřskými skupinami. USA se z území stáhly a nechali Erdoganovi volnou ruku. Ohrožen je ojedinělý systém tohoto autonomního území v severní Sýrii, které se zakládá především na přímé demokracii, udržitelném rozvoji, ženské emancipaci a náboženské i etnické toleranci. Pozice diktátora Erdogana v Turecku pomalu oslabuje a skrze invazi do severní Sýrie znovu mobilizuje své příznivce. Erdogan tvrdí, že chce na dobité území vrátit 3 miliony uprchlíků, kteří jsou nyní v tureckých uprchlických táborech. Nesmíme se ale nechat zmást. Kdyby Turecko chtělo někam stěhovat uprchlíky, mohlo nám to předvést už na rožavské oblasti Afrin. Tu od začátku minulého roku okupují Erdoganem podporované džihadistické milice. Namísto řešení uprchlické krize předvedli pravý opak. Vyhánění, únosy, mučení, znásilňování, zabírání majetku Kurdů i příslušníků dalších menšin rodinami džihadistů, nucené konverze k islámu a omezování práv žen. Není důvod předpokládat, že pro zbytek Rožavy plánuje Turecko něco jiného. Aby tomu zabránili, byly syrské demokratické síly hájící Rožavu po zradě západu nuceny spojit se s režimem syrského diktátora Bašára Asada, aby získali jeho vojenskou podporu. V důsledku toho opustili území Sýrie všechny mezinárodní humanitární organizace a poslední pomoc poskytuje pouze kurdský Červený kříž. Jedná se o humanitární katastrofu. Přes 300 tisíc lidí je na útěku. Tak vypadá zabydlování uprchlíků v Erdoganově podání. Rožava přitom dříve sama od sebe poskytla útočiště válečným uprchlíkům z celé Sýrie. Území, na kterém nyní probíhají boje, bylo bojištěm i dříve. Celá Rožava se v minulých letech otřásala bitvami mezi syrskými demokratickými silami a členy tzv. Islámského státu. Ty jsou nyní, včetně svých rodin, pod zámkem a dočasně poražení. S tureckou invazí jsou ovšem tito vraždící fanatici osvobozování a spící buňky ISIS se probouzí. Evropská unie i USA mohly krveprolití zabránit, ale nestalo se tak. Nynější jednání o sankcích vůči Turecku mohlo konfliktu předejít, ale řeší se až teď, poté co začali umírat nevinní lidé. Stejně jako Turecko jsme členskou zemí NATO a neseme tak spolu zodpovědnost i vinu za nastalou situaci. I přes Erdoganovu autoritářskou politiku jsme dodávali Turecku zbraně za stovky milionů korun. Ministr Havlíček dokonce odmítal přerušení dodávky zbraní do Turecka ještě 3 dny poté, co invaze začala. Je naší povinností se alespoň pokusit o záchranu ojedinělého sociálního experimentu Rožavy. Ten nyní dává naději nemalé části regionu. Ať už jde o zmiňovanou ženskou participaci na chodu společnosti, demokracii zdola od lidí pro lidi či ekologický přístup k zemědělství. Vyjadřujeme solidaritu s Rožavou a požadujeme okamžité zavedení bezletové zóny nad severní Sýrií a realizaci požadavku na politické a ekonomické sankce vůči Turecku vzneseného úterním rozhodnutím poslanecké sněmovny. Nenechme se Tureckem zastrašit a požadujeme po naší vládě, aby v Evropské unii a v NATO protlačila požadavky, které by mohly zachránit alespoň fragmenty nové společnosti, která v Rožavě vznikla. Dobrý večer. Já děkuji mnohokrát za pozvání, velmi si toho vážím a hlavně děkuji za to, že jste přišli. Pro mě to je důkazem, že problémy Kurdů a ta zvěrstva, která se tam dějí, tak zajímají naše občany a jste pro mě takovou nadějí, že se nám podaří společně snad s těmi věcmi nějakým způsobem pohnout. Byl jsem velmi zklamán tím, jak zareagovali čeští politici tím, že vlastně Babiš nejdříve posvětil to vznik té zóny, aniž si uvědomil, že to zřejmě nepůjde nenásilnou cestou. Velmi mě zklamalo také jednání Evropské unie jako celku, kde jsme se nebyli schopni shodnout téměř na ničem. Zklamalo mě, že Britové vlastně se postavili proti tomu zbrojnímu embargu, že na popud Orbána v tom usnesení nebo prohlášení Evropské unie vlastně i chybí slovo Kurdové nebo ochrana Kurdů. To všechno mě velmi zklamalo a myslím si, že musíme aspoň takto vyjádřit naši solidaritu s Kurdy. U nás v Organizaci pro pomoc uprchlíkům můžeme osud Kurdů sledovat vlastně po celou dobu naší existence, protože tím, že celou dobu nemají vlastní národ a byli v těch zemích, ve kterých žijí, velmi často pronásledováni,
tak my celou svou historii organizace vlastně pořád pomáháme kurdským uprchlíkům v tom, aby tomu pronásledování unikli a podařilo se jim v České republice případně i jinde zůstat. Takže máme mnoho vyhraných případů Kurdů brutálně pronásledovaných v Turecku, Kurdů pronásledovaných v Sýrii, Kurdů pronásledovaných v Iráku. Takže si ani nedělá moc velkou naději, že snad nějaká aliance mezi Kurdy a Bašárem Asadem může vést k něčemu dobrému. Bašár Asad celou dobu Kurdy pronásledoval, jejich opozici velmi tvrdě potíral a nedělám si příliš naděje, že by se tohle mělo do budoucna nějakým způsobem změnit. Pro mě tou největší naději jste vlastně vy, že se nám podaří probudit politiky nejen české, ale i politiky evropské a společnými silami je dotlačit k nějaké větší akceschopnosti, protože já pořád ve svých snech o budoucnosti vidím Evropskou unii jako velmoc, která bude hrát mnohem větší roli ve světě, bude mnohem akceschopnější a myslím si, že k tomu bychom měli všichni směřovat. Děkuji vám mnohokrát za účast, moc si toho vážím, děkuji. Děkuji za slovo, jsem rád, že vás to dneska tolik. Já jsem tady byl asi pozvaný nikoli proto, že by jsem byl odborník na mezinárodní politiku, což nejsem, ale protože jsme se dneska na Praze 3 stali první samosprávou v republice, která vyvěsila kurdskou vlajku jako podporu pro lidi, na který teď útočí Erdogan v Turecku. Sice nejsem odborník na mezinárodní politiku, ale zdá se mi, že je zcela jednoznačný, že ten pakt NATO, který má fungovat tak, že asi chrání ty, na které je útočeno, tak nefunguje úplně tak, jak bychom si představovali, že nemá mechanismy, které by fungovaly tak, že rychle zareagují na agresi, kterou páchá jeden z jejich členů. Čili myslím si, že naše výzva měla směřovat i k tomu, aby tyhle mechanismy začaly fungovat, aby se například na to, ale pomocí tlaku Evropské unie dokázali potkat na jedno místo a říct si, jak nakládat s takovým členem, který páchá váleční zločiny a který páchá agresi na národu, který byl teďka spojencem proti islámskému státu. Čili tohle to evidentně nefunguje a myslím, že bychom měli začít dělat něco pro to, aby to fungovat začalo. Co můžu dělat taky na komunální úrovni, je každodenní práce, kterou si myslím, že může dělat skoro každý komunální politik a politička. A to je přesvědčování lidí o tom, že lidi jiných národností, lidi s jinou barvou pleti, lidi, kteří přišli od jinou, kteří mají jiný příjmení, pro ně nejsou to ohrožení. A že tahle ta země zvládne tisíce, i desetitisíce a možná i statisíce uprchlíků, kteří sem budou chodit. A my jako zelení politici nebo lidi, kteří víme něco o klimatický nouzi a o tom, jaký jsou závěry panelu IPCC, tak asi tušíme, že ta uprchlická krize, která byla od roku 2015, daleka nebyla poslední uprchlická krize, která nás asi očekává. A že to, jak to Evropská unie vyřešila, není úplně odpovídající a adekvátní způsob. Protože je zcela evidentní, že to, co se dneska děje, je důsledek dohod s lidmi, jako jsou Erdogan, se kterými by se vůbec žádný dohody dělat neměly. Důsledek dohod Merkelový, která musela mluvit na to, že na ní tlačil celý Vyšegrád a tak dál, a uzavřela dohody, které dneska mají za následek to, že Erdogan má v ruce karty, aby vydíral Evropskou unii, aby nám sem neposlal uprchlíky, kterých se tady všichni tolik bojí. Čili každodenní práce na tom, abychom vyvraceli mýty o tom, jaký ohrožení údajní pro nás uprchlíci znamenají, je práce pro každého z nás a myslím, že je moc důležitá. Poslední zpráva, která byla ze včerejška, je, že ministr vnitra Jan Hamáček omezil nebo chce omezit nebo zakázat vývoz zbraní do Turecka. Myslím, že je na místě se ptát, proč vůbec vyvážíme zbraně do státu, který perzekuje svoje občany, který má nejvíc novinářů na světě ve vězení, který uvězňuje svoji opozici v tisícových částkách. Proč vůbec my vyvážíme 3 roky po té, co se stal puč v Turecku a my víme, jaký byly reakce Erdogana na ten puč, proč do takové země vyvážíme zbraně. A měli bychom se ptát taky, proč vyvážíme zbraně do podobných režimů, proč vyvážíme zbraně do Saudské Arábie, která bombarduje Jemen, proč vyvážíme zbraně do takovýchhle režimů, o kterých víme, že ty kulky nakonec pravděpodobně nepřinesou nic dobrýho. A
takových politiků, se kterými naše vláda spolupracuje a který nepáchají na svém obyvatelstvu, který páchají na svém obyvatelstvu věci, které by měly být nepřijatelné, je samozřejmě mnohem víc. A Erdogan není zdaleka poslední. Znamená, měli bychom se obrátit na naši vládu, na našeho premiéra, na našeho ministra zahraničí, proč uzavídají obchody s diktátory, s lidmi, který, například s čínskou vládou, která má koncentráky na svém území. A protože tímhletím obchodem to začíná a pak se koukáme na to, že to končí napadem nějakého cizího státu. A to je asi jednoznačný vzkaz, který si já z toho odnáším. Měli bychom tlačit na, naše, na naši vládu, na naše politiky, aby neuzavírala dohody ani ekonomický, ani obchodní, ani dohody o tom, aby nám se neposlali žádný uprchlíky s diktátory a lidmi, kteří napadají cizí státy, nebo ještě nenapadli, ale pravděpodobně plánují napadnout. Tak to je asi všechno, to je asi hlavní message, kterou bych měl. Děkuju za pozornost. Již po třetí od roku 2016 čelí kurdská správa v severní Sýrii turecké okupaci. Nejde přitom o nic menšího, než jsou životy civilistů a těch, kteří vítězně bojovali s Islámským státem. Děkuju. Byly to právě kurdské milice, které na sebe vzaly hlavní tíhu pozemních bojů, porážely teroristy a osvobozovaly muže i ženy z otroctví. Teroristická organizace Islámský stát přitom ještě před pár lety děsila celý Západ. Jí zasévaný teror radikalizoval společnost ve Spojených státech i v Evropě. Byly to kurdské milice, které zasadily teroristickému státu Daesh rozhodující ránu a vybojovali tak i pro naši zemi šanci na bezpečnější budoucnost. Dnes americký prezident Trump stahuje z regionu další jednotky a reakce Evropy je vlažná. Vysloveně ostudná je pak odpověď naší vlastní vlády. Premiér Babiš na konferenci OSN v New Yorku nejdřív Erdoganovi okupační plány dokonce podpořil, aby v duchu své marketingové nepolitiky posléze otočil. Ministr průmyslu Havlíček se ještě před pár dny nechal slyšet, že je třeba chránit především naše obchodní zájmy. A to přesto, že plány prezidenta Erdogana jsou v přímém rozporu s mezinárodním právem. Naštěstí vláda nakonec pod tlakem veřejnosti i opozice s okamžitou platností zastavila export vojenského materiálu Turecku. Jsme však toho názoru, že to nestačí. Není možné beztrestně využít celý národ jako válečnou zbraň a val a pak jej předhodit turecké invazi, jejímž vedlejším efektem je útěk stovek bojovníků teroristické organizace Islámský stát. S tím se nemůžeme smířit a nebudeme mlčky přihlížet. I díky naší iniciativě bylo při včerejším zasedání sněmovny jednomyslně schváleno usnesení v tomto znění. Sněmovna soucítí se syrským obyvatelstvem, jehož velká část žije ve velmi obtížných podmínkách. Miliony lidí byly vysídleny či byly nuceny uprchnout do zahraničí. Turecká invaze humanitární krizi jen dále prohloubí a zvýší utrpení civilního obyvatelstva, včetně žen a dětí. Sněmovna odsuzuje invazi Turecka na území Sýrie jako porušení mezinárodního práva. Děkujeme. Sněmovna vítá rozhodnutí vlády České republiky o pozastavení výchozích licencí na vojenský materiál do Turecka v rámci koordinovaného postupu členských států Evropské unie. Dále sněmovna vyzývá předsedu vlády Andreje Babiše, aby na nadcházejícím zasedání Evropské rady požadoval, aby Evropská rada uložila Evropské komisi vypracovat návrh ekonomicko-politických opatření, jejichž cílem je donutit Turecko
k zastavení vojenských operací. Sněmovna odsuzuje brutální vraždu Hevrin Khalaf, generální tajemnice strany budoucnosti Sýrie, údajně ze strany protureckých ozbrojenců. Tento zločin, stejně jako mnoho dalších, musí být vyšetřen a pachatelé potrestáni. Sněmovna kategoricky odmítá výhrušky Turecka vůči státům Evropské unie, že uvolní cestu migrantům do Evropy. Na úrovni Evropské unie pak pirátská europoslankyně Markéta Gregorová vyzve všechny členské národní vlády skrze Radu EU k zastavení přístupových rozhovorů mezi Tureckem a Evropskou unií, k ukončení vývozu zbraní do Turecka a k citelným ekonomickým sankcím. Jsme svědky mezinárodní agrese vůči civilnímu obyvatelstvu a vůči lidem, kteří v Sýrii porazili Islámský stát. Výsledkem Erdoganovy agrese mohou být statisíce nových válečných uprchlíků a posílení mezinárodního terorismu. Já bych vás ještě s dovolením organizátorů chtěla pozvat na další demonstraci. Kromě dalších jiných, které se budou konat, tak my pořádáme demonstraci v pondělí, teďka to následující 21.10. na Palackém náměstí od 17 do 19 hodin. Jste zváni. Díky. Drazí přátelé vesnice Žinoir, my, ženy a děti ze svobodné ženské vesnice Žinoir v severní Sýrii píšeme tento dopis vám, kteří a které jste s námi byli v kontaktu nebo měli možnost nás navštívit. V čase, který jsme společně strávili, jste měli možnost poznat nás, podobu našeho života a naší vesnice. Mohli jste vidět, co se nám podařilo vybudovat. Jílové domy, ve kterých společně bydlíme. Školu. Centrum pro přírodní medicínu, které se mělo brzy otevřít. Naši pekárnu. Zahradu. Pole. Všechny stromy, které rostou stále výš a výš. A náš kolektivní život, daleko od utlaku a násilí, založený na našem společném úsilí žít společně jako svobodné ženy a děti. Všechno z toho je teď v přímém ohrožení tureckým státem, který otevřeně spouští útoky proti severní Sýrii. Erdoganův plán je vyhladit kurdský lid a okupovat naše území. Důsledky této politiky můžeme vidět v Afrinu, který byl okupován Tureckem, Daesh a jinými džihadistickými skupinami. Situace v Afrinu dopadla špatně pro lidi, obzvlášť pak pro ženy, které přišly o svá práva a trpí násilím a znásilnovaním. Jsou prodávaní a je s nimi zacházeno jako z otroky. Útoky a další okupace tureckým státem ve jiných částech severní Sýrie by mohli tento příklad brutálního vykořišťování zopakovat. Žinoir je místo, kde jsou ženy schopné žít kolektivně a autonomně, vychovávat a vzdělávat své děti svobodně a bez každodenního vlivu dominantní mužské mentality. Mnoho statečných žen a mužů obětovalo své životy, aby osvobodili tento kousek země a vytvořili příležitost pro vybudování nového demokratického systému inspirovaného konceptem demokratického konfederalismu.
Tenhle systém je založen na myšlenkách Abdullaha Öcalana, které se věnovali ženskému osvobození a samosprávě různorodých etnických a sociálních skupin, které zde žijí bok po boku. Naše vesnice Žinuár je součástí a zároveň výsledkem tohoto revolučního procesu. Navíc je praktickým příkladem toho, jak my, ženy, můžeme vytvářet alternativy v oblastech, jakými jsou kolektivní žití, ekologie a ekonomika. Počas tohoto procesu bylo zde v Rožavě vybudováno mnoho věcí. Ženy se organizují ve všech městech. Příkladem jsou Konkreja Star nebo Malá Žin, ženské domy, ve kterých se ženy setkávají za účelem řešení celospolečenských problémů. Ženské vedení a participace v rozhodovacích procesech je klíčovým prvkem modelu přímé demokracie ustanovené v Rožavě. Skrze něj mohou ženy získat nové pozice v struktuře společnosti a politice. Tyto úspěchy mohou být příkladem všem ženám světa. Čase, ve kterém vám adresujeme tento dopis, jsou zde bombardovány vesnice a umírají tady mnoho lidí. Naše vesnice, naše společnost, naše životy a budoucnost všech lidí tady, obzvlášť žen a dětí, je pod urgentní hrozbou. My, ženy a děti z vesnice Žinuár, vás vyzýváme, abyste posvětli své hlasy a podstoupili akce proti této válce. Využijte všechny dostupné možnosti na šíření informace a povědomí o turecké okupační politice. Nebuďte ticho, postavte se společně za svobodný život a naši společnou budoucnost. Přátelé, situace je velmi vážná. Stojíme před rozcestím. Buď se rozhodneme přijmout rozhodnutí pana Erdogana, že obsadí se svými teroristy, se svými skutečnými teroristy, další území Kurdistánu. Není to poprvé, že turecká armáda vstupuje na území Kurdistánu. Začalo to v iráckém Kurdistánu, kdy aniž by se ptali federální vlády či místní regionální kurdské vlády, vstoupili a pod stejnou záminkou, že budou pronásledovat bojovníky strany kurdských pracujících. Bylo několik desítek obcí a vesnic vyprázdněno, protože v důsledku neustálého bombardování. Potom to bylo v Afrinu, to je poměrně nedávno, kdy si pan Erdogan vymyslel to, že musí porazit teroristy. Nevím, o jakých teroristech mluví, když Kurdové dokázali zlikvidovat ty skutečné islamistické organizace. Kurdové dokázali zničit chalifát a tím jsme se stali hlavním nepřítelem všech radikálů na celém světě.
Minulé války se odehrávaly na našem území, nad našimi hlavami. Naši lidé umírali. Jenom v boji proti Islámskému státu padlo přes 11 000 syrských bojovníků. Samozřejmě kurdských bojovníků. V iráckém Kurdistánu také kurdští pešmergové byli jediní, kteří se dokázali se postavit tomu zvrhlému nepříteli. Je to na nás, jestli se necháme vydírat takovým diktátorem a bude nám diktovat, co máme tady v Evropě dělat, anebo se mu postavíme a podpoříme své kurdské skutečné spojence, kteří jsou odhodláni klást odpor tomu diktátorovi a jeho armádě a všem džihadistům, kteří s nimi vstoupili na naše území. Dneska je to 8. den boju a nikdo nečekal, že nepadnou naše města. Přes veškeré bombardování z nejmodernějších zbraní, protože Turecko je druhá největší armáda v NATO. A to je o důvod víc, aby nás všechny vlády, prezidenti, premiéři slyšeli to, že když člen NATO útočí na svrchovanou zemi a zabíjí civilisty, tak tu krev mají na rukách všichni. To, že Kurdistán je daleko, ale terorismus je mezi náma možná. A ty sebevražedné atentáty jsou toho důkazem. Jestli dneska to nezastavíme, tu agresi, věřte, že Erdogan zabere i irácký Kurdistán. Protože zámínka je stejná. Ale všichni víme, že když se Kurdům blízkalo na lepší časy, tak Turkům, ani Iráncům, ani syrskému režimu se to nebude líbit. A budou chtít zabít náš sen v zárodku. Sen Kurdů o nějakým vlastním státu. Ale ani žádná kurdská strana ve svém programu tohle to nemá. Všechny strany, které existují, ať jsou v tureckém, nebo v syrském, nebo v iránském Kurdistánu, se snaží o to, aby vytvořili nějakou autonomii po vzoru iráckého Kurdistánu. My chceme být prvořadní jakoby občany. My nechceme být prostě druhořadní. My chceme mít svobodu, chceme používat svůj jazyk, svoji kulturu. My vás potřebujeme. Bez pomoci mezinárodní koalice by ten chalifát zabíral možná celý Blízký východ. Ale bez kurdské účasti by to dopadlo velmi špatně. Takže proto nedovolujme, aby se chyba opakovala. Vy, Čechoslováci, jste se poučili z Mnichova 1938. My, Kurdové, my jsme se poučili už několikrát, že nepříteli nelze věřit. A my budeme pokračovat, ať s pomocí spojenců, či bez ní. Protože kurdský národ
po staletí bojuje za svá práva. A jednou věřím, že dosáhneme všech svých cílů. Protože naši lidé jsou odhodlaní a neskloní hlavu. Děkuji vám. Přátelé, jsem vděčný organizátorům, že mě pozvali a vyzvali mě tu hovořit. Nejsem připravený, nemám žádný projev. Nakonec není nic, co bych mohl říct, co vy už nevíte. Jsem velmi rád, že aspoň tolik, kolik tady z vás je, přišlo vyjádřit solidaritu se statečnými Kurdy, že přišli odsoudit to hanebnost a pokrytectví, jak s nimi zacházeli Spojené státy a prezident Trump, poté, co 11 000 Kurdů zahynulo v statečném boji proti Islámskému státu a jistě věřili v té chvíli, že aspoň jistou mírnou autonomii získají za takovéto velké oběti. A výsledek byl, že se americké vojska stáhly z území a dali tím zelenou diktátorovi tureckému, aby tam poslal vojska. Z mého hlediska nešlo nic jiného, než o jednoznačné, nehorázné porušení mezinárodního práva, o agresi, invazi a pokus o okupaci suverénního státu bez povolení vlády toho státu, natož kurdské samosprávy, která ta území ovládá a Kurdové, kteří tam žijí. Považuji to za nehoráznost a jsem rád, že aspoň tolik lidí, kolik tu je, to přišlo odsoudit, ale doufám, že nejsme ani první, ani poslední, že ta solidarita bude větší, nejenom mezinárodní, ale i česká. Považuji za fantastickou nehoráznost, když Erdogan vyhrožoval, že když budeme používat ty přesné termíny jako agrese, okupace, invaze, že pošle do Evropy miliony běženců a někteří evropští politici se toho zalekli a jsou ochotni pod tímto vydíráním Turecku ustupovat. Musíme vykonat nátlak. Podle OSN už 300 000 lidí přišlo o přístřeší. Nemluví o tom, že stovky Kurdů již v tomto nerovném boji zahynuli. Mezinárodní společenství odpovídá tím, že říká, zastavíme dodávky zbraní Turecku. Ale to je strašně málo. Turecko už dostalo spoustu zbraní z Německa a z dalších zemí, včetně z České republiky. Hanba! Hanba! Je třeba nejenom zastavit zbraně, je třeba uvalit velké mohutné sankce a dokonce uvažovat i o zrušení nebo přerušení diplomatických vztahů. Musíme se snažit přesvědčit mezinárodní společenství, aby Turecko bylo izolováno, a to co nejdříve. Každý den, který tolerujeme situaci v Kurdistánu, v syrském Kurdistánu, znamená další mrtvé, znamená další okupaci dalšího území kurdských, syrských občanů, které nepatří Turecku. Chápu, že pod tímto obrovským tlakem, když už byli Kurdové bombardováni, tak přes neděli došlo k dohodě s vládou v Damašku a výsledek je, že syrské vládní vojska podporované ruskými vojsky jsou dnes již na tom území. Ale slyšel jsem, že je tu jakási nepsaná dohoda, aby se zabránilo jakémukoliv střetu mezi tureckými vojsky a syrskými vládními vojsky, natož ruskými, o amerických ani nemluvě.
Připomíná mi to jakousi dohodu mocností, jejíž obětí plus zase jen Kurdové. To je třeba odsoudit, to mu je třeba zabránit. Chápu, jestli výsledkem té dohody bude, že ten uvažovaný takzvaný bezpečnostní pás 30 km široký, 300 km dlouhý, Turecko nezíská. Ale už jsem slyšel, že teda získá třeba polovinu nebo třetinu toho. Jsem proti tomu, aby získalo byť jen centimetr území, kterému nepatří. Doufám, že se k nám přidají další lidé, včetně politiků. Jsem rád, že český parlament odsoudil tureckou invazi, ale doufám, že budou v tomto pokračovat dále tak, aby ofenzíva turecká byla co nejdříve zastavena, aby celé území bylo vráceno samosprávě turecké. A mimochodem, fungování té samosprávy je něco, co je příkladem pro řadu národů, kteří bojují o svou samostatnost nebo o právo rozhodovat o svých věcech, o věcech veřejných. A bohužel mám obavu, že i tento experiment demokratické samosprávě bude vojensky zničen. I tomu bychom měli se pokusit zabránit. Souhlasím s vaším heslem, které tu voláváte, ať žije mezinárodní solidarita. Měli bychom tu mezinárodní solidaritu co nejdříve podpořit co nejvíce, aby byla nejen mezinárodní, ale i česká. Skončil bych tedy prosbou, ať nedopustíme, aby kurdské oběti v boji proti Islámskému státu, které byly obrovské, aby ty oběti byly nadarmo. Neměli bychom dopustit, aby síla druhé největší armády v NATO byla použita k represi proti statečným kurdským bojovníkům na jejich území. Měli bychom bránit svobodný Kurdistán a zamezit jeho invazi a okupaci cizími vojsky, ale úplně jedno, jestli jsou členy té či oné vojenské aliance. Ať žije mezinárodní solidarita! Yeah.